Tak událostí číslo jedna bude nesporně na konci září a začátku října otevření kina Jitřenka. Než ale tady obrazem zůstaneme poněkud déle, vraťme se do toho týdne minulého, kterému můžeme říci svatováclavský. Ty první záběry nebudou příliš povzbudivé, protože opět déšť padal a voda stoupala, no a ani vztah nás Čechů k tomu svatému Václavovi, ke knížeti a i svědci není stále příliš příznivý a asi trochu přežívá ona věta někdejšího premiéra Zemana, že konečně máme svátek kolaborace. Tak takto nepříliš vzhledně to vypadalo u kostela svatých Petra a Pavla. Ona socha věnovaná naším rodákem Riegerem na památku svého otce zela prázdnotou bez květin, naopak nějaké ty střepiny, takže alespoň, že ty žampiony tam rostou. Tak abychom to malinko odlehčili, tady nás pochopitelně tlačí bota, ale i takového Švýcara tlačí bota. Toto jsou záběry z Riegerovy stezky z inkognito návštěvy prezidenta asociace, nebo respektive kooperace Sangalen Liberec pana Bruna Dudleho. Dá se říci bez jakékoliv nadsázky, že těm starším u nás v Semlech se opravdu daří, protože hned po týdnu tady máme dalšího stoletého občana, respektive občanku, tentokrát paní Olgu Prouskovou. Tady jsme pro vás připravili jednu z mnoha věcí, protože takový jubileum to se nám tady často nestává a nepoštěstí. Já jsem z toho úplně vedle. No tak já taky. Tak tady máte od nás takovou malou kytičku. Hlavně hodně zdraví a úsměvu pořád, ať vám vydrží a ať se vám daří. No a na dotaz, cože je příčinou, nebo jak tak dosáhla toho vysokého věku, odpověděla takto. No já nevím, nic zvláštního jsem nikdy nedělala. Ráda jsem tancovala a chodila ven. Nyní se krátce věnujeme stavbám na území města a začneme dvěma. Jednou, která byla zprovozněna 30. září, a sice Železný most, tak to vypadá a vypadá i v době, kdy ta voda již opadala a ten stav na řece byl příznivější. Takže městu se rozhodně odlehčí a odlehčí se i těm, kteří mají problém s parkováním, a to jsme již na ulici Luční, kde pracovníci technických služeb dokončují za tím posledním domem toto parkoviště. Jistou pobídkou z týdnu minulého, kdy jsme přinesli reportáž z Železného Brodu o otevření elektrárny, bylo podívat se také na ten náhon či kanál vedoucí k elektrárně firmy Hybler, protože tak trochu těm soukromým investorům zůstáváme v obraze něco málo dlužní, takže kanál potom více jak roce po opravě vypadá takto a rozhodně k tomu příznivému dojmu našeho města přispívá. My jsme na místě dalším na výjezdu na Železný Brod a tak to vypadá staveniště pana Matějovského, firmy pana Matějovského, tedy tady jsme ve stádiu zrodu, skutečně na samotném začátku v době zemních úprav. Staveniště další, to je uprostřed města, a sice stavba nákupního centra společně s prodejnou Lidl, tak tady musíme ty záběry přes všechny rozporuplné diskuze takto zachovat, aby alespoň něco pro ty generace příští zůstalo zachováno. Zahradnické centrum Romana Špidlena, tak to je další stavba na samotném pomezí Semil a Chuchelny. Asi si mnozí vzpomenete, že zde stával mlýn paní Charouskové, tak to zde vypadá situace dnes a to přírodní prostředí rozhodně tomu samotnému počinu, tedy zřízení zahradnického areálu, přispěje. No a na závěr opět jedna městská stavba nebo stavbička těch pár herních prvků, které jsou pochopitelně určeny dětem v ulici nad Špejcharem. No a u dětí zůstaneme u nich právě v souvislosti s tou svatováclavskou legendou nebo se vším, co se svatým Václavem souvisí. Přece jenom jeden případ toho připomenutí jsme našli a nebyli jsme na samém začátku, kdy pan učitel Šulc těm dětem vše o té bratrovraždě náležitě vysvětlil. Na škole již po několikáté pořádá Vaškův běh, tak to je takové zličtění svatého
svatý Václav a pro ty děti Vaškův běh, tedy běh okolo ostrova. Děti si zde skutečně ještě v těch posledních podzimních dnech náležitě zazávodili. Jsme rádi, že zase tak nějak takovou netradiční formou oslavujeme ten státní svátek dětí a vůbec tak nějak v povědomí na škole asi je to moc nezajímá. Hlavně je, že mají jakoby volno, ale takhle si aspoň trochu připomenou i potom ve škole, proč vlastně ten státní svátek je z toho svatého Václava. Tadyhle to oslavujeme už po několikátý tímto během, což vymyslel bývalý náš učitel, pan Šulc. Jsme rádi, že dneska přijel opět startovat a předávat ceny, protože je to takový otec tohoto závodu a doufám, že i příští rok nám zachová přízeň a zase přijede, protože ho tady máme i nadále rádi, když už odešel do důchodu a doufáme, že si to užívá, ale na nás určitě rád vzpomíná. Výročí máme různá, již jsme připomínali 150. výročí Jizeranu. Jizeran má pochopitelně co slavit a je v poslední době velice úspěšný a toto o tom roce letošním, co Jizeran již odspíval, ještě odspívá, řekl Jaroslav Vávra. Začalo to vlastně již 10. ledna 2010 velkým koncertem s českými symfonickými solisty, se sbory, s karlovarským smíšeným sborem, se sborem Doubravan, Chotěbod, Vlastislav Heřmanův Městec a Jizeran, kdy jsme v Praze uvedli bokovisnové koledy a rybovou českou mši vánoční. Bylo to v karmelitánském kostele v Praze svatého Kosmy a Sebastiána v Praze 6. Další takový, řekl bych, dvojkoncert se uskutečnil v dubnu a v květnu. V dubnu to bylo na 45. výročí Jizerky na její výstavě na městském úřadě a potom následně náš slavnostní květnový koncert. K tomu květnovému koncertu předcházel pěkný koncert v Jilemnici, otvírání studánek na zahradě základní umělecké školy. Tím třetím vrcholem té sezony byl pak 27. červen, neděle. Shodou okolností to byl den založení Jizeranu před 160 lety. Zpívali jsme na radní mši v kostele na Semilskou pouť. No a dalším, čili pořadí už čtvrtým vrcholem je tato výstava Jizeranu. A pátým vrcholem by mělo být uvedení misi Pastoralis in D Václava na Kopřivy a kolet Luboše Fischera, které uvedeme s Filharmonií Hradec Králové 21. prosince a samozřejmě pak celá série vánočních koncertů. Tyto záběry již budou trochu netradiční, protože z koncertu jsou většinou takové trochu statické a oficiální, ale my se podíváme trochu do zákulisí, které ve skutečnosti zákulisím nebylo a toto byla taková ta zkouška na poslední chvilku Jizeranu s Jizerkou a vše se náležitě v těch dalších minutách rozběhlo. Takže hezký týden a bližší informace odsud z kina Jitřenka přineseme v týdnu příštím, ale přesto si ještě pak na samotný závěr dáme ty práce zde, jak finišovali právě na svatého Václava, rozhovor s vedoucím kina panem Ondřejem Šírem. A druhá věc je... Jo, Hinek, jo? Tak. Jasná věc, takhle budete stát, až vám dorazí ještě doufám nějaký soprány. A teďkon poprosím s Jizeranem, pojďte všichni dohromady. Tak, protože nemáme čas. Jizerka, děkuji, že jste tady. Děkuji, rozkaz. Tak, dobrý, tak to necháme, až mi tec. Jdeme teda dozadu někam. A Blanko, nebuď smutná, že nejseš vepředu. Blanko, musíš jít dopředu. No, ne, dobrý. Tak, soprány, máte nějakou jako platformu? Nějak jako, soprány, můžete se mi aspoň Jizerka přihlásit, to bych viděla, kde končíte. Výborně. Ano, též soprán. Alty, tady všude. Ano. A já bych asi, nemusíte země, můžete klidně předně, ale nějakou... No.
myslím, že zkouška pozvolna přišla v koncertu. Před druhej vzadu hrajte mu trubte mu muzikanti marš, aby měl Martínek před ženou kuráž. Tak otevření plánujeme na 2. října. Naši diváci budou moct vidět prezentaci 3D traileru, to znamená ukázek 3D filmu, které v blízké době uvidí i v našem kině. A 2. října rovněž odstartuje první promítání filmu Jana Hřebejka Kawasakiho Růže. A tento film zahájí přehlídku českých filmů. Jedná se o filmy, které jsou vybrány tak, aby reprezentovaly to nejlepší v české kinematografii od roku 2008. Takže kromě tohoto filmu uvidíte například filmy Tobruk, Normál, Hlídač číslo 47 nebo Protektor. Právě film Tobruk 4. října uvede v Semilech jeho režisér Václav Marhoul a také dramaturg Jan Gogola. A pokud jste si o loňské pouti uložili vstupenku ze slavnostního uzavírání Starého kina, tak během tohoto týdne ji můžete vyměnit za vstupenku na kterýkoliv český film, kromě filmu Román pro muže. Na 35mm kopiích dneska stále většina filmů chodí, tam ty zelené krabice, to je přesně ono. Máme tady dále technologii na projekci digitálních formátů, které jsou vlastně nové v české distribuci, v českých kinech. Je to vlastně jedno z, ještě pořád z mála kin v republice, které je touto technologií vybavenou. Odbavuje se to ze speciálního počítače, který je vybavený speciálním softwarem a v podstatě je to něco podobného, jako když si divák na počítači doma zapne film, ale ta kvalita je naprosto odlišná a naprosto mimořádná. Potom dále tady máme zařízení pro projekci DVD a Blu-ray disku a satelitní zařízení pro přenos metropolitní opery a například dalších možných záznamů. Uvažuje se i o přenosech NHL.